Odpočívá. Tak fajn, zkus splynout s davem, jo? Jasná páka, rypíku. Buď zdrav, kolego Štamgaste. Pic. Chlapák Dan, přesně vás hledám. Kde jste byl v noci? Mlátil jsem přes čas. Byl jste v práci? Ne, mlátil jsem do tamhle těch hodin. 10 hodin? Přesně v době vraždy. Takže předpokládám, že tohle to neznáte. Hele, holčičko! No, víte, já jsem... S tou sekerou bych se ani v zubech nešťoural, je pro leváka a já jsem pravák. Chlapák, pravák! Pro leváka, jo? 3, 4, 5, 6! Tvá žena bude krasavice? Jo! Mabel, zjistil jsem důležitou věc. Ale bude mě milovat! Sekera je pro leváka. Tohle jsou všichni podezřelí. Chlapák Dan je pravák. To znamená, že stačí mezi podezřelýma najít leváka a máme vraha. Ty brďo, my dneska valíme! Pic, pic, pic! A jdeme si pro vraha. Na seznamu zbývá už jen jediný jméno. Ovšem, to dává smysl. Doufám, že máte pravdu, děcka, jinak si to pěkně vypijete. Důkazy jsou nezvratný. Dokonale nezvratný. Konečně po...